Mimochodem, nejenom mi začíná tenhle ten vlog, ale zároveň mi začínají 4měsíční prázdniny, jelikož se mi včera podařilo ukončit druhý semestr na vysoké škole. Ukončila jsem teda moje druhé zkouškové v prváku a začínají mi prázdniny. Je teda 30. května a mi začínají prázdniny, což je úplně skvělý. Minulý rok jsem tu dobu maturovala. Tady mám teda snídani, mám teda ovesnou kaši s proteinem, s malinama, nějaké cashew máslo a sušenky. Já se vedu teda sníst, ráno jsem měla home office, to jste mohli vidět. Teď je teda čeká snídaně a za v podstatě půl hodinky mám vyrážet do fitka. Nevím, jak úplně stíhám, ale to se nějak zvládne. Akorát připravuju do fitka. Normálně tady slečna, pokud ji nemám v ruce, tak normálně mi tady to kňučí. Ona chce být na videu. No, nejlepší na videu. Co třesáš, no? Jsem teda akorát dorazila domů z fitka, byla jsme tam s kámoškou, takže jsem úplně jsem zapomněla něco natočit. Každopádně mě tam pozdravila jedna holčina, že mě sleduje na Instagramu, takže jestli sleduje i tohle videjko, třeba si kouká i na YouTube, tak ještě jednou zdravím, vůbec nevím, jak jsem reagovala, jestli jsem řekla jako něco hezkého, protože jsme se zrovna bavili s kámoškou něco, takže vůbec nevím, jak jsem na ní reagovala, jestli jsem byla vůbec hodná, nebo jako prostě friendly. Vůbec nevím, doufám, že jsem byla jako friendly. Jestli jsem nebyla moc friendly, tak se omlouvám. Každopádně cestou jsem si do fitka, jsem si četla tady knížku. Proč spíme? Jsem momentálně na kolikáté stránce? Na 32. stránce a musím říct, že se mi ta knížka zatím líbí. A to, jestli ji doporučuju, vám řeknu až později, až budu mít přečteno víc. Každopádně jsem teď dokončila zkouškový, takže mám opět čas na čtení, takže jsem začala číst tady knížku. Chtěla bych přes prázdniny přečíst, no asi mám 4 měsíce, takže bych chtěla přečíst třeba 4 knížky. To je jako fakt velký jako high level, že bych chtěla přečíst 4 knížky. A je to divný, že i čtu českou knížku, protože já jsem zvyklá jako číst anglické knížky. Ty anglické mi přijdou takový, že máte jak cvičíte tu angličtinu, tak zároveň jako i čtete, takže takový dva v jednom. A ten divný zvuk tady je teda Charlie, která se tady dává nějaký pamlsek. Takže to by byl možná tip, co to bude soon to be tip, protože ještě úplně nevím, ale zatím mě docela zaujala ta knížka, protože jsem v životě nepřemýšlela nad spánkem tak moc jako ta knížka samotná. Jsem mi teda už dělala oběd, mám tam teda kuře v konflicích a tady krokety, ty jsem teda dojedla, a to teda tady krokety, a pak si tam dám ještě tady ty fazolové lusky, ty mám strašně ráda a doufám, že se to brzo udělá, protože už mám docela hlad. Já jsem vám teď chtěla natočit samostatné video na to, jak počítám kalorie. Absolutně mi nešlo mluvit a pak jsem zjistila, že to mám nějak neúplně vhodně zapsané, tak jak bych chtěla. Každopádně jsem si říkala, že bych vám ukázala, jak si počítám kalorie. Nechci mi to tady pustit, takže si musím najít v mobilu, jaký mám vlastně přihlašovací údaje. Protože jsem se ještě dneska nespočetla, tak bych vám to teda takhle aspoň tady v tom videu chtěla ukázat, než teda natočím to samostatné video. Tak, I'm back a zapínám si i tady screen na iPadu. Tady teda můžete vidět už kalorické tabulky a tady máme teda nějaký přehled. Vlevo nahoře můžete tady vidět, kolik jsem snědla kalorií a zatím jsem žádné nesnědla pití, to si teda nezapisuju, protože tak nějak vím, že piju dobře. Tady můžete vpravo vidět můj pohyb, hmotnost a dole je teda celkový moje cíle. Mám teda cíl 3000 kalorií, snažím se teda teď jíst tak, že abych přijala 3000 kalorií a těch minus 624 je spálená energie, byla jsem totiž ve fitku, pak tam máte nějaký ten termický efekt, i když ten tady ještě není, protože jsem ještě jakože podle kalorických tabulek nic nesnědla. Takže tam je započtený pouze pohyb, jakože přirozený pohyb, že teď tady máchám rukou, že se zvednu a jdu po schodech. A i ten druhý, že jsem byla teda ve fitku. Samozřejmě teď vás může napadnout otázka, jak vlastně zjistíte, kolik máte jíst kalorií. Na to existuje hodně jakoby variant, ale zároveň bych doporučila buď vlastním odhadem, že si začnete vážit jídlo, co jíte, třeba v průběhu jednoho týdne. Vážíte to, zapisujete to, vůbec prostě jíte přirozeně jako vždycky. A tam vám na konci pak si sečtete ty čísla, uděláte si průměr toho kalorického příjmu, co jste teda přijali za ten celý týden. Když si spočítáte ten průměr, tak to by mohl být váš průměrný kalorický příjem na udržování. A pomocí toho pak můžete odvíjet dál, jestli budete chtít nabírat, tak přidáte třeba 200-300 kalorií, 100 kalorií, to je na vás. A nebo když budete chtít naopak hubnout, tak třeba odeberete 200-300 kalorií a snažte se jít co nejpomaleji v tom hubnutí, abyste právě nemuseli zpomalovat hodně rychle ten metabolismus, jít hezky pomalinku, případně zase přidávat nějaký ten pohyb. A to je právě na to samostatný video, co se mi úplně nepodařilo dneska natočit.
možná to nakonec shrnu jenom tady v tom blogu. A jestliže nechcete počítat takhle, nechce se vám prostě týden čekat, tak jako další tip bych vám doporučila nějaké webové kalkulačky. Ty vám dám když tak nějaké dobré do popisku pod video, protože nějaké jsou fakt, že vám spočítají co nejméně té energie. A to není úplně dobrý, protože pak si zbytečně budete zpomalovat metabolismus, ale možná, že jíte také více v reálném světě, než vám počítají webové stránky nebo ta kalkulačka online. Takže na vás, jaký způsob si vyberete, ale nějaký ty odkazy vám dám teda dolů do popisku. Budou teda anglicky, což doufám, že nevadí, ale to tam jenom pak vyplníte výšku, hmotnost, věk, pohyb a tady ty věcičky a vypočte vám to TDEE. Teď nevím úplně ten přesný název, ale je to v podstatě váš bazální metabolismus, termický efekt potravin, pak to, jak se hýbete jakože normálně, pak je tam ten pohyb, jakože si jdete zacvičit, tak to je tam všechno shrnutý a je to ten v podstatě celodenní výdej té energie. A to vám to spočte. A to je právě, kolik kalorií byste měli přijímat, pokud chcete být v té udržovací fázi. Když chcete pak nabírat, přidáváte kalorie k tomuto číslu, co vám vyjde, co vám ta kalkulačka spočítá. A případně v té kalkulačce už bývá dáno, že si můžete spočítat nabírání ale, nebo hubnutí, ale upřímně bych to spíš udělala, že pokud začnete počítat kalorické tabulky, než dáte udržovací a třeba zjistíte, že rovnou budete hubnout, protože jíte ve skutečnosti třeba jste, nebo do té doby jste jedli více. Pak už je teda potřeba se nastavit jenom samotná makra, to vám napíšu teda tady, kolik byste měli jíst bílkovin, kolik byste měli jíst tuku, samozřejmě tuky nejsou špatný, takže určitě nevyřazujte. A pokud je vyřazujete, tak je vám okamžitě hned zařaďte zpět, protože jsou fakt důležitý, jelikož to má vliv na naše hormony a další věci, stejně jako sacharidy jsou nějaká energie, nebo dodávají nám energie a bílkoviny zase pro tvorbu, jak svalu, tak různých tkání. Všechno má více funkcí, než jenom tady to, že tvoří prostě svaly, takže ani jedno nevyřazujte. A tady pak jsou teda i sacharidy, které doplňujeme jako poslední a tady máte teda takhle vzorečky sepsaný, nebo kolik byste to měli tvořit tak nějak těch procent z té stravy. To už bychom teda měli, jak kalorie, které musíme sníst, rozložení makr a teď jdeme na to samotné zapisování. Já jsem teda zatím měla jenom snídaní a oběd, každopádně pojedeme teda takhle do kolenky snídaně, dáme si zapsat. Dneska jsem měla ovesnou kaši, takže já už tady mám vyhledaný vločky My Protein, ale můžete si tady napsat klidně vločky, třeba kdybyste měli vločky od MK, tak vám to tady najde hezky vločky od MK. A dáme vločky My Protein, já už to teda jedu podle odhadu, že už vím, že dvě odměrky a trošičku přes půlku je 75 gramů. Pak jsem teda měla protein, to jsem měla teda takhle protein. Ty kalorie jsou stejné, takže vždycky dávám cinnamon danish, i když mám jiný, protože ty kalorie jsou tam stejné, i ty makra si myslím, nebo hodně malinko jiný a to nějak tak úplně neřeším. Takže tam dávám vždycky tady ten a to jsem měla 20 gramů, což už mám taky odhadlý, že to je, když je to v té odměrce 50 gramů. Pak jsem měla maliny, navrch jsem si dala teda maliny, takže tady napíšeme maliny. Maliny jsem nevážila, ani nebudu vážit, protože to nemá tolik kalorií. A to jsem měla od Oka, bajovačko 60 gramů. Pak, co jsem si teda jedinou věc vážila, tak jsem měla kešu máslo. A to jsem měla teda 25 gramů. Pak jsem měla nějaké máslové sušenky, které mi ale ani ten sken nedohledá. Takže to zadávám jako karamelové sušenky Lotus, protože mají stejnou kalorickou hodnotu by měly mít. To jsem měla 6x5, 30 gramů, protože jedna měla 6, takže to si zadáme. No a moje snídaně měla 707 kalorií. Když klikneme na těch 707 kalorií, tak nám to ukáže, že moje snídaně měla 32 gramů bílkovin, 77,4 gramů sacharidů, 27 gramů tuku a 12 gramů vlákniny. Jsou tam i cukry, těch je 17,5. Teď by někdo mohl říct, že proč tam dávám karamelové sušenky, že to je nezdravé. Tak ano, asi to není úplně nutričně bohaté, nerozdělovala bych potraviny na zdravé a nezdravé. Ale na druhou stranu já nedržím dietu, snažím se žít prostě zdravě. 80-20 se tak nějak snažím řídit a to je tak, že 80% ve své stravě máte nutričně bohatá jídla a 20% se dopřejete. Z mého pohledu, z mého osobního pohledu, je to nejvíc udržitelné, pokud chcete nějakým způsobem začít žít zdravě, než úplně jít 100% zdravě, protože každý si chce občas dát pizzu, nevím, hamburger, já mám třeba strašně ráda popcorn, nebo právě ke snídaní. Do každý snídaní si dávám právě ty Lotus sušenky nebo jakýkoliv sušenky, protože za první potřebuju nahnat kalorie a za druhý to chutná dobře. Takže nevidím důvod, proč si to odepírat, přeci jen žijeme jenom jednou a pokud nemáte fakt snídaní jenom balení Lotus sušenek, tak si myslím, že na tom není nic špatného. Ale jsem k obědu měla krokety Novako, ty jsem měla teda odvážený,
To jsem měla 150 gramů, přesně tak, a zjistila jsem, že to je fakt strašně malinká porce, to máte třeba 10 kroket a je to 150 gramů. Pak jsem měla kuře v konflicích, to já nemám zvážený, ale dávám tohle 101. A to jsem neměla zvážený, ale dávám to tak nějak od oka. Pak jsem měla fazolky zelené vařené, to mohlo být nějakých, nevím, 80 gramů možná. Těch jsem měla opravdu malinko, zase to má úplně minimální množství kalorií. No a pak jsem měla hodně kečupu, protože Kačinka má ráda kečup, takže to jsem měla 40 gramů. Já vůbec nevím, já se kečup se nevážím, jo. Ale nevím, dávám 40 gramů. No, taky 45 kalorií. Takže za dnešek jsem snědla 1345 kalorií a celkově už mám 70 gramů bílkovin, 166 gramů sacharidů, 40 gramů tuku a necelých 15 gramů vlákniny. To bych takhle rychle do vlogu shrnula, jak se počítám kalorie. Nechápu teď, proč mi takhle hezky nešlo povídat i u toho samotného videa, ale asi je to fakt určený, abych to rozebrala tady v tom vlogísku a ne abych natočila samostatné video. Takže já se teď budu dát sváču a pokud jsem to nezmínila začátku, tak bych ještě ráda podotkla, ať už je váš cíl jakýkoliv, nabírat, udržovat nebo hubnout, tak nemusíte počítat kalorie. Protože sama jsem si měla dříve problémy, že jsem byla obses s tím počítáním, muselo to být na gram přesně, na kalorie přesně, na makroživinu přesně. Snažila jsem se, vyhýbala jsem se tukům, pak jsem se vyhýbala sacharidům, pak jsem se vyhýbala cukrům, pak jsem byla fakt jako, že musím počítat každý den, protože to musí být přesný, tak nemusí to být. Žádný život není přesný, ani ty kalorické tabulky nemusí být přesný. A pokud vám to tady psychice, ve stresu, máte poruchu příjmu potravy, nedělá to prostě vám dobře, tak nepočítejte. Zkuste třeba takovou tu věc s těma dlaněma nebo s tím talířem, že čtvrtka má být maso, čtvrtka má být sacharidy, půlka zelenina, nebo jak to tam je, teď ne, možná vám ten talíř takhle hodím sem, nebo takový to dlaňový, že máte mít dlaň přílohy, dlaň masa, nebo tak nějak, a pak hrstku jenom nějakých těch oříšků třeba na tohle sto, můžete to zkusit takhle. Tím nechci říct, že počítání kalorií je špatný, ale pokud s tím máte takhle nějaké problémy, tak bych to určitě nedoporučila a zvážila bych jiný způsob, jak se na tu stravu koukat, než jenom jako z pohledu čísel, kalorií, makér a tady těch údajů. Je po 17:30 a zrovna teď musí jít motorka. Já se tady učím teda s online jazyky, se tady učím teda 6. lekci Unternehmen, nebo 6. lekce pod lekce Unternehmen a projela jsem dneska tady těch pár věciček. A zrovna teď mám takovou zajímavou věc a to je Rechnungswesen, Buchhaltung a Buchführung. Myslím, že strašně tady to poslední, že účetní studie Rechnungswesen pracující pro Buchhaltung a na starosti mají Buchführung. Takže já jsem ještě nezačala účetnictví na vysoký, ale už ho teď tady budu mít v němčině. Tady jsem zrovna měla slovíčka k této lekci a taky prostě doppelte Buchführung, Darlehensvertrag, smlouva o půjčce, a prostě jsme teď měli v právu a doppelte, to je podvojné účetnictví, to budeme mít ve druháku na vejšce. Takže to je dosti zajímavé. Ej, to jsem nechtěla. Já se jdu teda doučit tady. Teď to tady určitě bude, jo, to jsem si myslela, že tady bude lekce. Takže já to nejspíš dokončím, možná k tomu futuru, možná si dám kousek futuru a uvidíme, no, kolik to má lekcí. Jo, to tady nepíšu číslo, jo, tady 29, takže si myslím, že dneska dojedu třeba max do 15. Jdu teda teď na tohle cvičení, kde nahoře je Rechnungswesen, pracuje pro Buchhaltung a vede Buchführung. Jdeme na to. Psala jsem si teda do diářku, ne do diářku, do 5letého deníku tam a zpět, takže to jsem ráda, že už mám teda splněný. Pak jsem se ještě zapisovala teda do diáře, protože jsem tam něco měla. Už jsem se naplánovala teda celý tady ten týden, ale potřebovala jsem si dopsat něco, protože je konec měsíce, takže jsem psala nějak jako vděčnost, co se mi podařilo, co se mi nepodařilo, mám to strašně ráda, takže to jsem ráda, že mám teda splněný. A já se teď teda budu poslouchat jenom hudbu, půjdu na Messengeru a nevím, asi nic víc dělat nebudu, za chvilku půjdu spát, protože jsem docela unavená. Každopádně doufám, že se vám vlogísek líbil, že se vám hlavně hodily nějaké informace z těch kalorických tabulek. Doufám, že vám to teda udělalo radost, že jsem to tady takhle zmínila. Když tak na to natočím pak nějak to videjko, ale dneska to prostě nešlo, vůbec nešlo mluvit, takže doufám, že vám to aspoň takhle nějak pomohlo. A pokud se vám video líbilo, tak mi určitě nezapomeňte dát palec nahoru. A pokud mě ještě neodebíráte, jelikož hodně z vás mě ještě neodebírá, tak dole nezapomeňte kliknout na tlačítko odebírat. A pokud tak učiníte, tak se společně uvidíme i u dalšího videa. Tak ahoj!